na poslední chvíli vypíchl kotouč hráčům v modrých dresech, ale ti už jsou opět nastěhováni v útočném pásmu. Milan Bartovič teď odvedl dobrou práci za bránou, ale na ledové ploše leží Jan Ordoš, 20-letý útočník Liberce. Otřesený zřejmě po srážce s jedním ze zlínských hokejistů, Jiří Ondráček spodní jej páčí hokejku, takže zřejmě ti dva, a tady vidíme, Ondráček dojel.